Dobrý den, jmenuji se Kateřina Nora Nováková a vítám vás na výstavě Kaleidoskop vkusu, neboli Československá bižuterie na výstavách v letech 1948 až 1989. Výstava ukazuje na vybraných vzorcích bižuterie produkci bižuterních podniků v rámci výstav, v rámci veletrhů a také na módních přehlídkách nejen v tehdejším Československu, ale také na výstavách v zahraničí. Protože tyto výstavy byly součástí významné politické reprezentace československého státu. Jednotlivé vzorky bižuterie navrhovali specializovaní podnikoví návrháři z různých materiálů, kteří se drželi aktuálních módních trendů v jednotlivých vzorcích anebo také v celých kolekcích. Výstava je uspořádána chronologicky v zajímavé retro instalaci. Kromě exponátů, které z velké míry přicházejí ze sbírek Jabloneckého muzea, jsou představeny také dobové fotografie, na kterých je bižuterie prezentována jak v souvislosti výstavních prostor, tak na módních přehlídkách, ale také s dobovými celebritami, jako například herečkou Catherine Deneuve nebo zpěvákem Karlem Gottem. Výstava ukazuje jak bižuterii skleněnou, tak bižuterii kovovou, tak velmi trendy bižuterii z umělých hmot, tak také umělé květiny a pozoruhodnou bižuterii z dřevěných dílů. Výstava bude návštěvníkům zpřístupněna do 5. září 2021.